V minulém FNAF jste viděli, jak jsme zvládli první a následně druhou noc. Největší chybu, co jsem kdy mohl udělat, to co se lidi stalo nepříjemného, když si jenom odskočíte dát si mikinu a ono vás to znova hodí do druhé noci, to není vůbec normální. No a další chybu, bez které bych v klidu zvládl i tu třetí noc. Ne, proč? Jak to, že se mi to stalo? To je v prčicích lidi. A je to tady. Čus, Frodo. Tak co, vyzvedneš si mě nebo ne? Tak je to v prčicích lidi. Já to říkal. Celou dobu říkal. Zdravím všechny diváky a divačky u nového videa na mém kanále. Vítejte u dalšího dílu hry jménem Five Nights at Freddy's, neboli FNAF 1. Předem chci moc krát poděkovat za úspěch u minulého dílu. Fakt děkuji moc. Mělo to asi 3500 shlédnutí a přes 140 lajků. No a to znamená, že budou další díly. Minule jsme to dotáhli až do třetí noci, ale tam jsem právě udělal tu malinkou chybu, která zbývala k tomu, abych tu noc přežil. Ale to nevadí. Neokecávejme to a jdeme rovnou na to. Třetí noc, 12:00. Nacházíme se v našem kanclu. Zase nám volá phone guy. Jinak lidi, chci vám představit, nebo spíš říct takovou zajímavost. Víte, proč je tahle kamera 6 vypnutá? Právě, že tam není nějaký tělo, nebo že by se tam prostě nacházel něco, co vidět prostě nepotřebuje. Ale je to kvůli tomu, že všechny kamery jsou zapnutý a ta hra je o dívání. No a právě v té kameře, která je vypnutá, jak jsem ukazoval, tak tam máme podle zvuku rozeznat, kdo tam je. Jestli je tam Freddy nebo Chica. Takže. Pojďme na to. Takže jak se budeme řídit? Takže vždycky zavřeme dveře. Podíváme se na Foxyho. Podíváme, jestli tam nikdo není. Otevřeme. A podíváme se i na druhý. Takhle. OK. 3 hodiny ráno a nic se stále neděje. Ještě v pohodě. Tak lidi, vypadá to, že to zatím dávám. Vypadá to, že to vypadá v pohodě. Že tu třetí noc vypadá to dáme. To je dobrý. To je strašně dobrý. Možná budeme čekat na Froda, ale já si myslím, že teďka by se to mělo prostě povést. A jestli ne, tak já už nevím. Protože lepší taktiku už vymyslet asi nemůžu. Tak 0% a čekáme na Froda. Dobrý, tak se na to napijem. 4. noc, ještě předposlední noc a budem vykopnutí z práce, jej! A volá Fungi, tak co nám tentokrát řekneš? A tentokrát ještě chvilku čekejte, ještě se nic nestane. Věděl jsem, že to zvládneš. Hele, poslouchej. Nejspíš ti zítra nebudu moct nahrát zprávu. Měl jsem to tam malinko náročnější noc. Jsem celkem i rád, že jsem ti mohl nahrát všechny ty vzkazy, když jsem mohl. Hele, prokaž mi laskavost.
Možná bys mohl někdy zkontrolovat ty obleky, co jsou v zadní místnosti. Pokusím se udržet, dokud je někdo neskontroluje. Třeba to nebude tak zlé. Vždy jsem se zajímal, jak přesně ty obleky vypadají zevnitř, víš co? Ajeje. Ale ne, on nám zemřel Fungi. Tak blbý. On byl prostě to byl dobrý týpeček. Všichni do komentářů napište hashtag RIP Fungi, protože nám navždy bude chybět v našich srdcích. Foxy se chystá na běh tého Foxe. Ježišmarja. Čiko, vypadni. Promiň. Vypadni! Jo, a když už jsme u toho Fungáje, jak teďka nám Fungáj zemřel, tak chci tady vyvrátit, že tady v tomhle videu, že Fungáj není Purple Guy, ok? Není. Mám hned několik důkazů. Za prvé, Purple Guy a Fungi zemřeli odlišnou smrtí. Fungi je přepadl ten animatronik. Ale ne. A Purple Guy, to ještě uvidíte, až si zahrajeme v NAF 3. A za druhý, Purple Guy a Fungi dabuje úplně jiný dabér. Fungi dabuje Scott Colton a Purple Guy zase PJ Highwood. Ale jako ta teorie, cože, proč se mi to tak rychle vybilo, já jsem měl ještě 11%. Ještě to bylo platný, když ještě byla FNAF 2, ok? Ale ve FNAF 3 se dozvídáme pravou smrt toho Purple Guye, což si ukážeme, abych vám nevyspoileroval třeba něco z té hry. Ale v téhle hře nás mezi tím Frodo zabije, protože zase jsme udělali tu blbou chybičku, kde jsme zapomněli zavřít ty dveře. Takže to máte takový shrnutí téhle teorie, protože i když byly vydány ty další díly, furt většina lidí si to myslí. A to je prostě strašný. Na začátku vám doporučuji, ještě ne, že když už budete takhle v té noci, počkejte, až se vám třeba vybije 5%. Do tu dobu se snad stát nic nemůže, že ne? Kontrolujem. Foxy už chce nám nějak rychle vyběhnout. No není vlastně divu, když nesledujete ty kamery, protože on je nejaktivnější, když ho prostě nesledujete. A hlavně, až tam Foxy nebude, nedívejte se do téhle kamery, prosím. Protože potom brzo zemřete a nestihnete zamknout dveře. Víte, proč je Five Nights at Freddy's tak zajímavá hra, že je tak populární? Za prvé, celé to prostředí té hry, ten děj, ty animatronice a tak, to je prostě něco originálního, s tím ještě nikdo nepřišel, dokud ještě nevznikly ty kopírky po FNAF jako Five Nights at Candy's a já nevím, co to jsou ještě za hry. Ale předtím tu nic takového vůbec nebylo, takže Scott vlastně vymyslel úplně nový žánr hororových her. Za druhé to má zajímavý příběh, který si prozradím až později, ale jsou tam samý vraždy, jsou tam samý nechuťárny, a i když to tak z toho tak vůbec nevypadá, ale jak zjistíte celé to pozadí, tak si řeknete fuj, jak se to v hře může vyskytnout, že to je tak nechutný. Ne, to jsem blbej jsem úplně. Proč to dělám? Čiko, proč tam pořád stojíš? Ježišmarja. Takže, podíváme se. Až teď se podívejte na Foxyho. Když máte zavřené dveře, jste ujištěni, že tam nikdo není.
7%, jak dlouho ještě? Minuta a půl, to dáme lidi, to dáme. Lidi, to musíme dát. Tak relaxujme. Třeba se to povede. A nebo taky ne. Ale můžeme se, jestli to povede. Dobře. Všechno down. Nepanikařme. Počkáme si na Frodo. Já slyším pořád ten bordel tý čiky. To je neuvěřitelné. Ajajaj. Už je to tady. No tak. Jo. My jsme přežili čtvrtou noc, lidi. Čtvrtá noc. Dostaneme panáka konečně. To jsme si přáli. Fungaj nám ještě něco řekne? Jak když už je po smrti? To přeci snad nejde, ne? Tak to docela není dobrý. Ježišmarja. A tady už jako fakt bach. Není to ještě tak hardcore, jak to může být. Ale nikdy si nepodceňujte prostě. Ježišmarja. It's me, I'm Golden Freddy, and I will teach you. Proto tam pořád vyhrála s tím music boxem. To se mu jako vybije, že to tam hraje celou noc. On má 150%, nebo kolik? Má ten music box, že mu to pořád hraje celou noc. Ježišmarja, jdi pryč. Ani nevím, jak jsem tuhle strategii vymyslel. A ne, neokoukal jsem to z návodu z YouTube. To jsem si vážně odhodil, tuhle strategii. Jako já si myslím, že jsem nebyl ani jedinej, kdo si to odvodil. No, tak to je v prčicích lidi. Teď jsem obklopen dvěma přerostlými animatronickými roboty, kteří se mě snaží zabít. Už mám jenom 33%. Mám 4 minuty, což asi nedám, protože to je to docela málo na to. A nevím, co dělám špatně, jelikož dělám tu svou strategii. A mám pouze 30%. 3 hodiny. Ale postupujme podle klasické strategie. Třeba to nějak dáme. A nebo to ne. Teď máme ještě. Já jdu pokusu na toto dobrat. Jako mi těch 5% najednou zmizlo? Ta hra se nějak... To? Zase... Ta hra je nějak... Ta hra je rozbitá, nebo co? No. Minuta a 55 sekund. To asi nedám. Ale Frodo. Hodně by mě zajímalo,
jak to, že využíváš ty svítící oči? Tím jako chceš toho hlídače vystrašit? Tímhle můžu vystrašit. Když ho prostě vylekáš. A jinak víte, jak vypadá původní zvuk jumpscaru Freddyho? Hned vám to pustím. OK lidi, takže co děláme špatně? Já to sám ani nevím. Možná, že bychom měli počkat do 94%, třeba si něco ušetříme. A nebo to byla jenom blbá skoda náhod, co já nevím prostě. Tady chci ještě Freddyho nos zmáčknout. A schválně lidi, přiznejte se do komentářů. Zmáčkli jste nos Freddymu v každé FNAF hře, nebo když vyjde nějaká nová FNAF hra, zmáčknete mu nos, tak jako já? Napište to do komentáře. Rád se budu těšit na vaše reakce. No, takže, ale Foxy, ty jsi v klidu zaběhej. Jsi prostě takovej. Máš běh tedyho Foxe, kdybys vyhrál maraton, prosím tě člověče. Ty na to máš. Ty nikam boní, doprčit třeba, doprčit, ty taky čiko. Vy jste mě zase tady obklíčili. To je nemorální, i když jako morálka u vás. Dejte jako, že ukosnete pár dětem laloky. Proboha. O můj bože. To je u vás normálka. Že prostě ukousnete dítěti lalok. Tady potom v nemocnici má z toho nějaký trauma. No, většinu na to zemře. Je to u vás prostě stará klasika. Vždycky si musí něco pokazit prostě. Jinak by to nebylo zajímavé. Nemám pravdu. Proč se ten Frodo pořád směje? Já ho nechápu. Jestli je to taktika na vystrašení nepřítele, tak jako good job, ale jestli v tom je roli něco jiného, tak jako... nevím. Ale ti animatronici ani neznají pravidla. Jim je všechno úplně ukradený lidi. Oni si můžou po restauraci chodit jak chtěj a kdy chtěj. Třeba v noci nevycházejí, třeba ve 12 nevycházejí tak ve 3 hodiny ráno, jak to zbývá u spousta hororovek, co začne ve 3 hodiny ráno. To u nich ne, ti si prostě už stanou ve 12 a prostě jdou na toho hlídače a třeba ostrčit do obleku. To jim vůbec nedělá problém. Oni z toho žádný problém mít nebudou. Ale ti co tu restauraci vlastní. Ježiš, Fox vybíhá. Běh kterýho Foxe, dámy a pánové. Novej maratonský běžec jménem Foxy the Pirate Fox. No, tak to počkáme. 2 minuty skoro, to je v prčicích zase. Zase jsme to nějak pokazali. Tak tady si vyslechneme ještě Freddyho písničku. Bla, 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 teď nás zabije. O, já se bojím, teď jsem se vyděsil. Ten jumpscare je tak děsivý. Jo, teď nás pěkně vyděsil, kamaráde. Poslední pokus, lidi oka. Poslední pokus. Třeba se nám to už povede. Třeba jo, třeba ne. Třeba jo, třeba ne. Třeba jo, třeba ne. No. Pokračujeme. 9 minut.
počkáme do 94% a dělejme ty větší mezery. Fungi nám bohužel nezavolá, jelikož je bohužel mrtvý, chudák. Doufám, že jste tam napsali hashtag RIPFungi. Aspoň tak uctíme tak jeho vzpomínku. Ach jo. Ale nebojte, v dalších dílech ho ještě uslyšíte. Tak, dělejme ty větší mezery. Jako by byla třetí noc. Hejte, buďme trošku optimističní. Řekněte si, že prostě pátá noc je třetí noc. Že prostě není kam spěchat. Je na to 6 hodin úplně. Pohodička, klidu, užívejte si to. Dejte si třeba k tomu popcorn. Nebo nějakou kouču k tomu. A užívejte si to. Užívejte si tu hororovou atmosféru. Foxy už vyběhl. Zavřeme. Foxy. Ale mě by hodně zajímalo, co tam Chica pořád kuchtí v té kuchyni. Že je to až slyšet až sem. O, já už vím. Cupcakey. Chutný cupcakey. Čokoládový, které si pochutná každé malé dítě, ale i velké. Kupujte i hned, cena je $100. Takže se vyhneš ten svůj maraton. Ale víte, co je lidi docela smutný? Že Foxy si nemá skoro na čem ten maraton dělat. Sorry, Foxy. 4 minuty. Hejte, tak tentokrát buďme optimističtí. My to dáme, lidi. My to dáme. My těm animatronikům ukážeme prostředníček tím, že tuhle noc prostě přežijeme. A to víte, že přežijeme. Protože jsme členové Kvidolandů. A ti dokází všecko. Děkuju. Museli. 2 minuty. Lidi, to dáme. To dáme, lidi. 13%. To nám prostě musí vystačit. 5 hodin ráno. Minuta a půl, lidi. Teďka šetřeme, co nejvíce to jde. Šetříme s Kvidolandem. Dobře. Tak toho nechejme. 1% v tahu. 0%, zbývá nám 50 sekund, lidi, 50 sekund. Teď se modleme, ať to dáme. Jestli věříte na Budhu, jestli věříte na Boha nebo na toho židovského Boha, je to úplně jedno. Prostě se modlete, ať to dáme. Prosím. My jsme byli tak blízko, lidi. Už zbývalo 9 sekund. Ech jo, proč? To bylo tak blízko. My jsme byli tak blízko. Je to blízko, ale jak mám zatím jít? Ach jo. Ach jo. Lidi, ale fakt jsme to málem dali. No nic, lidi. Takže děkuju moc krát za sledování tohle videa. Dneska jsme to dotáhli na až 5. noc, ale málem se nám to opět podařilo. Stejně jako minule ve 3. Klidně napište do komentářů, pokud něco zajímavého ve hře najdete. Příběh hry opět v popisku od Matanoje. Hlas Fonga je též v popisku od Paranta. Dejte mu odběr, zaslouží si to. Já se loučím, ahoj! Nasaďte si roušky, zapisy v ušitě, mojí dezinfekci louzi ruky pěkně umítě. Výkon pandemie se skyplých čísel vidí, zůstávejte doma, to je všechno. Čau lidi!